Okem kosmasu jsme v samizdatové knihovně Libri Prohibiti v Praze, která ve spolupráci s Národní knihovnou připravila teď výstavu Samizdat tvůrčí síla odporu. Bez toho, aby lidi v době totality zasunuli papír do psacího stroje a začali přepisovat, by možná žádná česká literatura ani nebyla. Já bych pravdu řekl, žádný zvláštní důvod to nemá. Fakt ovšem je, že tady v Praze byly výstavy samizdatu, co já pamatuju, dvě reprezentativní. Jedna byla v roce 92, což je dost dávno, a druhá byla v roce 2002, což už je taky 12 let. Možná taky ještě by tady byl další důvod, protože sbírka československého samizdatu periodik byla loni zařazena do projektu Paměť světa, který připravuje UNESCO, takže je asi na místě představit širší společnosti, jak vypadal a co představoval ten samizdat za totalitního režimu. No tak ta výstava je do značné míry edukativní, čili měla by nejen dospělým, ale i dětem školou povinným ukázat, co je samizdat, co si mají pod tím pojmem představit, jak samizdat fungoval. To znamená, představuje i techniky, jakými se rozmnožovaly věci. Představuje samozřejmě také určité okruhy, na tom jsem si dal záležet, aby v celé šíři bylo vidět, jak byla ta společnost vlastně svázaná tím režimem a cenzurou. Takže samizdaty se objevují ve všech možných oblastech, počínaje takovou tou společensko-kulturní a konče třeba takovými jevy, jako třeba je alchymie nebo ezoterika, že jo, to všechno jsou prostě oblasti, kde musel samizdat fungovat, protože tomu režim nepřál, ať už té filozofie, teologie a další společenské vědy, třeba sociologie. Nemluvím o historii, že byli autoři a byly jich stovky, kteří nemohli vydat ani pohádku pro děti. Samizdat, já jsem to dokonce před časem v nějakém takovém rozhovoru přirovnal k dřevnímu internetu. Bylo to v podstatě prostředí, způsob komunikace, něco, co mohl člověk získat, musel k tomu vynaložit nějakou energii, dneska stačí párkrát kliknout, ale tehdy musel jít do nějakého bytu a tam prostě s někým promluvit, něco mu slíbit, většinou tedy kopie od toho půjčeného produktu. A takhle vlastně samizdat fungoval. Člověk získal informace, které jinde nebyly než v samizdatu, ale nesl taky docela velké riziko, které bylo různým způsobem odstupňované. Mohlo dojít k pouhému vyhození ze zaměstnání, což se stalo v řadě případů, kdy třeba lidi jenom podepsali chartu, aniž by ji dál rozšiřovali. Mohlo dojít samozřejmě k vyhození ze školy, pokud měl někdo šanci vůbec studovat. A pak samozřejmě bylo velmi široké spektrum trestního postihu. Vyjmenoval jsem tam tuším asi 6 nebo 7 paragrafů československého trestního zákona se sazbou od několika měsíců až do 10 let. Já jsem například měl sazbu v prvním odstavci podvracení republiky od 1 roku do 5 let a dostal jsem jenom 4. Okay.
Samozřejmě, ano, jsme v minulém století, jsme někde mezi rokem 1970 a 89 a minulé století se muselo samozřejmě obejít bez elektroniky, muselo se obejít bez takových vymožeností, jako je nejenom mobilní telefon, ale i běžný telefon, protože ten, pokud ho vůbec někdo měl, což nebylo běžné, tak byl odposlouchávaný Státní bezpečností. Takže vlastně jediná technika byly psací stroje a několik cyklostylů samozřejmě bylo také, ale ty se většinou nahrazovaly rozmnožovacími rámečky, které tam budou na výstavě také. A pokud si to nepletu, tak každé úterý bude komentovaná prohlídka a bude také možnost si ty rámečky vyzkoušet a vytisknout si vlastní leták. S tím se počítalo, takže jsou tam připravené v takovém kamenlíku dvě hezké vitríny, kde jsou čistě jenom samizdaty Bohumila Hrabala vlastně z celého toho období od počátku 70. let až do konce 80. No to je zásadní otázka, protože pro mě je samizdat spojen s cenzurou. V zemi, kde je zrušená cenzura, samizdat není. Čili v České republice podle mě samizdat není, ale je tady obrovské množství aktivit, které jako samizdat vypadají. To znamená, po technické stránce si dneska můžou lidi na tiskárnách doma v obejváku vytisknout cokoliv, můžou si to lépe či hůře svázat a rozdávat kamarádu. Podle mě tam chybí ten atribut cenzury, čili kde není cenzura, není samizdat.